Tak milí bajkojáci, já jsem momentálně na výstupu tady na parádní Ještěd, protože když jsem tady byl naposled, tak byla strašná mlha. Nejsem sice na kole, ale každopádně ono taky jako v minus 12 jezdit na kole na lehko se moc nedá. Nebo aspoň takhle. Takový vybavení doma nemám. Takže se vydám nahoru k vrcholu pěšky. Což je naprosto super. A vzal jsem dneska s sebou kamerku. Nazdár! Pojď sem, kámo! No neboj, no pojď sem. Pojď sem. Pojď se, no pojď se, no kámo, co děláš, no jasně, no jasně, tak můžete se mnou, čau, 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 to je lump, tak můžete se mnou cestu shlédnout pomocí kamerky, jako nebude to celá cesta až nahoru, protože to by zase nevydržela baterie, ale bude to takovej sestřih vždycky, jedna, dvě minutky a pak nahoře na kopci. Já doufám, jsou 4 hodiny, že bych tam tak za hoďku a půl mohl dojít. Běžet se mi nechce, bolí mě kolena a tak bych mohl stihnout i krásný západ slunce, což by bylo skvělý. To bych tady potřeboval zachytit. Let's go, baby! Jak můžete vidět, tak tady se krásně zasněžuje. Dole na té hlavní sjezdovce, tak samozřejmě taky. Lidi jsou tam velmi nadšení z toho, že si můžou zaližovat, lyžuje se prej skvěle. Já teda nevím, já jsem lyže moc nikdy nemusel. A když, tak jako na nějaký boule, ale to mě v mládí docela nešlo, protože jsem měl úplně na hovno vybavení. Teďka nevím vůbec, kudy jdu, ale chtěl jsem to tady s nějakou zkratkou kolem lesa. Ale nakonec... Hele, mrkej na to, jo. Smažený sejra s hranolkama 140 korun, to je naprosto solidní. Tohle už je trošku horší, hambáž hranolky 105, to by musel být fakt dobrý. A langoš za 80, párek na tásku za 60, polívka dle nabídky 55, to je docela v pohodě. Jsou nějaké ceny, které jsou cajk, a jsou nějaké věci, které cajk nejsou, nebo ceny, které cajk nejsou. Ale tak víte jak. Lidi chtějí taky vydělávat, že jo, a prachy se mají otáčet a tak, takový ty klasický lékařský plky. Tak jsem tady nakonec ale vylezl nějakou zkrátou nahoru. A super. Mrkej, tady zasněžujou, super. Je to hustý. Tady to vypadá, že nějaká turistická pěší. Takže skvěle úvozem na lehko.com. Takže já to zkusím švihnout tudy. No jinak na to, že dneska ráno bylo třeba v Semilech minus 12 stupňů. Tak teďka to je docela snesitelný, já bych řekl, že jsou tak 4 pod nulou. Já jdu úplně v pohodě v mikině, mám kraťasy pod kraťasama, sportovní legíny, které trošku hřejou a je mi fajn, je mi příjemně, je mi teplo, je mi dobře. A tak. Tady by se taky dobře jezdilo na kole, sakra.
to se musí nechat. Takový malej turistický trail. Jo. A zrovna jsem zabloudil. Myslím si, že jdu správně a že tady lesíkem je cesta ta, která vede správně. Tadyhle rovně. Jasně, tady vidím stezku. Tak a tady jsem přišel na nějakou takovou lesní cestu. Tady teda by se to dolů mastilo na kole, to by byla nádhera. Podívejte, je krásný výhled. Už tam jsou červánky. Mám pocit, že západ slunce spíše promeškám, než že bych ho stihnul, ale tak se spolu můžeme aspoň projít tady po kousku krásné krajiny. A vidět výstup na Ještěd trošku jinak než ze sedla horského kola, kdy tudy by se dalo jet tak maximálně dolů, ale doufat to do kopce, tak to bys musel vzít na záda a jedině tak. Tak jsem vylezl nahoru tou cestou. Tady doleva bych se mohl dát zpátky nejspíše k silnici. Asi vím, kam tady bych došel. A já si dám na druhou stranu. Ale mám trošku obavu, že mě to nahoru k vrcholu povede pod sezdovkou. Což úplně moc nechci, protože tam je ten kopec nejenom příkrej, ale bude zasněžený a zmrzlej. Ale tady se před mnou otvírá skokanský můstek, dámy a pánové. Takže to nejspíše vypadá, že já to vezmu nahoru po skokánku. Paráda. Když jsem byl v Harachově na skokanských můstcích a tam mají toho mamuťáka, že jo? Tyjo, tak když jsem se snažil vylézt nahoru, tam je to vůbec jako hodně složitý, že ten můstek je fakt velký. A tak. Tak, přicházím tady pod skokánek.
No já myslím, že já bych si to mohl zkusit jako hloupnout nahoru a přes můstek vyjít vlastně nahoru k silnici. Jestli to teda je tak, jak si myslím, že ta cesta tudy vede. Jako určitě je jasný, že tady to nebude vůbec prošlapaný, takže to bude dost zajímavý. Trošku nám tady zasněžují chlapci. Ale tady vede stezka nahoru, tu si dám, to bude skvělý. Mrkej na to, kámo. A tady vpravo můstek. Nádhera, velkolepé. No a tak se vydejme zase kousek dál. Po Skokanském to nepůjde, protože tam by to bylo asi dost složité. Ale koukám, že tady je nějaká turistická trasa. Tak na to mrknem. Tady je dokonce takhle zvednutá i ta síť, aby tady lidé mohli chodit. Naučná stezka padáky je štětský paradox. Hustý, myslím si, že v létě od zhora tudy dolů na kole úplně skvělý. Nahoru bych to asi viděl klasicky po silnici, nebo lanovkou, že jo, samozřejmě. Ale to ono, ale tudy se někam vydat můžem a bude to dobrý. Já jsem se dneska i parádně vybavil, protože kolikrát, když se vydám na nějakou takovouhle tripovku, tak si většinou zapomenu vzít teplou bundu a rukavice a skolabuje to na tom, že mě mrznou ruce. Ale dneska jsem se totálně vybavil, co tady je. Ty vogo, to je nějaká značka. Hele, zapíchne mi tady. To tady určitě musí být, takže ji tady zapíchnu. Nejde to tam, země zmrzlá. Ale trošku to drží, OK. A vždycky to skončí na tom, že mi je zima. A jakoby nevybavený. No tak dneska je to dobrý, protože mám bundičku Matterhorn. V té je teplohochu. I v tílku. Takže tak, tak jdeme dál. Takže já pokračuju dál. Tady turistickou nahoru, ještěcký paradox. A tady jsou takhle krásně schůdky. Takže se krásně vydupnu nahoru. Ty vole, ale jo, dobrý. Už jsem se lekl, že že není kudy jít, ale OK. Hustý. Tak. Tak.
Tady je jasná věc, jak pohodlně překonat tuto překážku. A v pohodě pokračovat dál. Hustý, ne? Podívejte na ten pohled toho zmrzlého lesa. Je paráda. Jdeme dál. Tak, já jsem pokročil o kousek dál. Tady jsou další husté schody, které jsou teda trošku už zasněžený, ale to ještě celkem jde. Ještě, že nejsou zmrzlí, to by bylo úplně hustý. To bych se tady nikam nedostal. Tak, paráda veliká. Mrkejte na tu hustou lávku, je teda úplně rozbořená, ale jako na dobrodružství dobrá, vynikající. Musím opatrně, aby to pod tím nebylo namrzlý. Tady jinak jako ten les taky vypadá velmi solidně. A nahoru schůdky prajcajk. Jdeme dál. Tak tohle vám rozhodně musím ukázat, jo. Hele, mrkejte na to. Takhle zledovatelý schody, hochu, tak to jsem ještě snad v životě neviděl. Ale je dobrý, že tady přede mnou to vypadá už někdo prošel. A jsou tady ve sněhu prošlapaný cesty. A takže se to dá jít vlastně takhle po okraji. A jsem nahoře jako ty vole. Hustý. Takže stezka, ještěcký paradox, celkem zdolána. Hustý. Určitě musím doleva. A mrkej na drát, tady je dokonce nějaká chalupa. Kdybych tady byl v létě, tak tam přespím. Hustý. Teďka jdu vlastně, jak se tomu říká, po vrstevnici pod Ještědem. Ten je tady tím směrem nade mnou asi typnul bych tak 2 kilometry vzdušnou čarou, možná kilometr. Takže to určitě není daleko. A uvidíme, kam nás to dovede tudy. Mrkej na to. Mrkenzí na tenzí. Ty kráso, ale tak tady je to jako hustě. Mokrý, zmrzlý, bahnitý, hele, hustý jako. Hehe.
Mazec, mazec, kámo, mazec. To jak to tady je podmrzlý, ty vole, musí se pomalu. Tak, co teď? Pustec, ty vogo. Hele, objevil jsem nějaký posed. Jako parádička. A hele, je otevřený. Mrkneme dovnitř. Jestli to půjde, ale ono to bude asi pěkně zamrzlý. A, počkej. Trošku to povolilo. A je to. Yes. Hustý, kámo. Posled fajnovej. Ani tady není smrát, hele, super, chválím. Akorát by tady mohl být trošku víc pořádek. Je tady naházený docela bordel na zemi. Což většinou bývá, protože tam leze každý a pak to takhle vypadá. Není turista, je jako turista. No jo, tak jdeme dál. Chtěl jsem vám tady jenom ukázat tenhle ten. Doufám, že ho vidíte. Tak tady cesta a tam posed. Mrkej na to, kámo. Liberec celý jak na dlani. Lezu tady nahoru lesem pod lanovkou. Je tady prošlapaná cesta. Teda ve sněhu, hodně ve sněhu. Ale dá se. Krásný výhled. Fakt jako moc hezký. Parádní výstupíček. Tak jsem vystoupal zase kousek výš a už jsem vlastně na začátku lanovky. Tady odsud je takovýhle krásný výhled na noční Jablonec, teda Jablonec, Liberec.
Je to moc hezký. Hodně tady fouká. Ale dal jsem to pěkně nahoru, ty vole. Mám za sebe radost. A jak můžete vidět, tak tamhle je ještět. Takže let's go, baby! Tamhle mají nějaký turisti s baterkama, ty vole, počkej. Já se k tím přidám a budu mít i světlo, kámo, to mě bude skvělý. No jinak já jsem, možná, že to je vidět, vlastně pod vrcholem Ještědu. Už je teda docela tma, já myslím, že je takových asi půl šestý. Ale já myslím, že západ toho sluníčka bych mohl sakra stihnout, to bylo úplně skvělý. Tak já jsem tamhle přiblížím k turistům, co jsou přede mnou ty malý setilka tamhle. A to bude super. Tak já se blížím pomalu k vrcholu ještě druhle, podívejte, to je bomba. Doufám, že stihnu dojít na vrchol, abych to měl zahraný úplně z hora. To by bylo skvělý, ale jinak je tady ocet, to vypadá moc hezky. Jsem rád, že jsem se dneska vydal na takovýhle noční výstup. Je to super každopádně. Mám z toho opravdu velkou radost. Je to vážně velká krása. Škoda, že někdy na světě se dějou takový hnusný věci, když to tady máme takhle hezký. Že? No já se jdu pospíšit, ať to stihnu. Tady vedle mě nahoře je vidět lehce Ještěd a už to nahoru opravdu není moc daleko. Dívejte na to, to je fakt jako nádhera. Ale myslím si, že až vylezu nahoru, tak to vidět nebude, protože to bude na druhé straně ochozu. Ale když už tady jsem, co vidět. Wow, to je fakt hustý. Tak já jsem dorazil k vrcholu, tady nahoře je takhle ještě. Tady se můžete vlastně přímo podívat na západ. Protože to je jako naprosto hustý.